den. Máš Sinatra? No. Říkám, závod je nejlepší trénink. Ahoj! Dupej, dupej! Jo. Never stop, get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something. Co se to tu dneska děje? Okay. Hoj, Ludvo. Změnil jsi dres? Jo. I práci? Všechno. Krom přítelkyně. Jo, ta zůstala? Ne, to přijde. Ne, já úplně to přijde. Samozřejmě, že zůstává. Jo? Dobrý. Jdu se rozjet pomalu. Běž se rozjet. Tak jo. Dejme. Co tady hledám osobně? Jo. Ahoj. Nosíš vody, takzvané. Přesně tak. A jenom to? No. Nic víc nechceš, jo? Tady to zkusím trošku, ale ať jsou na rohalovku malinko připravit. Jo. Ten bike, to jsem jenom... Člověče, těžký. Já jsem to nečekal, ale dost těžký ty tři kola. Já říkám, závod je nejlepší trénink. Já to neberu na výsledek dneska, jenom prostě na trénink. Tak, začneme vám vyčítal, kolik... Účastníků dnes se postavilo a ten symbolický start tady na hráži Bágráku. Jde, Honzi. Ale jsem pokloučený jaký si. Pojď na jich. Fight!
Dupej, dupej! Pojď, pojď, jedu, jedu! Jeď, jeď! Jeď, jeď! Dávej, dávej! Dávej, dávej! Počíš? Jo. Had. Jedu, jedu, jedu! Pojď, pojď, pojď. Číslo.
vím. Ještě nepřijeli, jo? Žerou, žerou. Vojta, ne? Vojta a mladý ten. To je ten... Hinek nebo... Tekula. Hinek, Tekula nebo ten druhý, jak se jmenuje? Ondra. Ondra Raubus. Pojď, jedu. Vojti, jedu pěkně. Pojď, pojď. Dobře jedeš. Pojď, Hinku, pojď. Ujeli mu. Pojď, jedu. Pojď. Pojď, Honzi. Karlíku, pojď. Pojď. Jedou dobře, kluci. Jo, oni mají nové dresy, od toho. Pojď, jedu, Tome, jeď. Jedu, Ludvo, jedu. To si jdeš takhle závod a říkáš si, před tebou jde pěkná holka, on to hnusný chlap. No ty vole, tož na tebe já jsem sazel, jsi pohublejší, ty vole. 4000 najte, malorka za tebou, vole. Pojď, jedu. Já to nechápu. Pojď. Pojď, Robí. Pojď. Jak ty jsou tady dřív, jak ty? Pojď. Obluj. Pojď. Tam. Pojď. Dělej, ujedou ti. Natočíme videjko. Jedu, Marťo, jedu. Už tam nikoho nemám. Ne. Jardo, jedu, to je tvoje. Tady je to rovný, tak to roztoč. Pojď, kamarády. To je to, ty přijde těla. Pojď, kámo. Tam uspáváš tráč? Ty vole, tady to nejde. Rychle teda. Čau. Čau. Pojď tady do lesa. Pojď. Jeď. Co to? To je Pavel Žák. Takový maličký. Pojď. 10 sekund, pojď. Zahoď to. Je to vržec, tu myslím na mazat. Je to. Ale protože se přitáhl vůbec sedlo a sjelo mu to kolu. Dávej. Pojď. Pojď. Pojď.
Svatá trojce, jedu. Narťo, jedu, jedu. Májo, jedu. Pojď. Pojď, jedu. Já se obrátil fajšlu a hotovo. Odkosil na nulu, tam jsem si odklikoval. Vytrvalost. Nebolí břicho, a než si vyšla padní nula. Všechno jednou poprvé. Ty se... Když byly ty fotkovenka a ty vyhraní, říkám takový, vole. Skurený kor, víš? No. Pojď. Hubík za Terkou a stejně tak jako v cíli Pája Miklík a Marek Lete. Pánové, vítejte. Pája, užil jsi to maximálně? Jo. Super. Takže stále poprosíme o zvýšenou pozornost, protože stále dojíždí závod. Stále ještě někteří více či méně prosolení borci a borkyně. Ta trojice, zdar. Čau. Já nic, já jsem jenom natáčil. Za tomhle rozhovor. Dobrá, zdravím tam. Františku, ahoj. Velký svaly. Tyhle borci z Brodzibu. Takové lehce robotické pohyby. Promete, co? Kde se stala chyba v přípravě? Já myslím, že to nejde lepší. Dobře. A to je sebou. Na tom chřipském pahlebku. Další. Vydýchej se. Ty kráso.